Dali sme dokopy šikovný tým ľudí, ktorých som už poznal predtým a rozhodli sme sa, že zasúťažíme. Tak kolega Joška, my se známe ze spolku a on nám nasdílel, že se tato akce děje, tak jsem si říkal, proč ne, proč to nevyzkoušet. Mě to zaujalo v ISu na té nástěnce a přišlo mi to jako super příležitost, že jako propojení ekonomie a zdravotnictví. Ja som bola na ideatone aj na strednej škole a videla som to na vysokej, takže som si povedala, že áno. Nevím. Já jsem se těšil, že potkám nový lidi, kteří chtějí řešit současné problémy v našem zdravotnictví. Freestyle. Akce. Zmetok. Docela jo, je to jako náročný a hodně intenzivní. Kreativita. Nadšenie. Inspirace.